To je výborný. Já za to nemůžu. Jasně. Žádný božralej nemůže za to, co rozbije, že jo? No tak piju. No. Taky by si chtěl vygumovat hlavu, kdyby si přišel o všechno. No, no, to je blbý, tak už radši běž. Jo, jasně. Ještě se nade mnou pověšuj. Já jsem měla všechno a nemám nic. Takhle. Ale jestli pozor, aby tě to taky nepotkalo, no? Nastane. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.